Ahoj lidi, čau, zdravím. Právě jsem na cestě z Budějovic do Českého Krumlova. Máme tam sraz s klukama, že si večer trošku zajezdíme pár kilometrů Krumlov, Rožmberk, Kaplice Nádrží, zpátky na Krumlov. Počasí zatím v celku přeje, tak jsem na to zvědavý, těším se. Je večer, je po práci, je 5:45 večer a právě jsem vypadnul z práce, takže si trošku vyvětrám hlavu a zase bude líp. Komu může chybět bota? To by mě zajímalo, jak to kdo stržil, aniž by si toho všimnul. Tamhle je vidět kleť. Tamhle napravo ode mě. Tak ukazuju prstem na tom hřebeni. Kdo jste nebyl na kleti, taky pěkná vycházka, pěkná túra. Pěkný rozhled. Takže za chvilku budeme v Krumlově. Paráda, tak jsem zvědavý, kolik se nás tam sejde. Mám potvrzenou jednu motorku zatím. To jsou vždycky takový hurá akce. Mě to napadlo, já nevím, kolem 1-2 hodiny odpoledne, tak jsem napsal SMS-ku pár klukům a říkám, kluci, co do takovouhle rychlovku, hodil jsem tam trasu, kde se sejdem a spousta jich je na dovolených a v práci a tak dále, takže nakonec si mi ozval jenom jeden, že pojede se mnou a tak doufám, že tam bude. No, když nebude, tak nic se neděje, pojedu sám, to v pohodě. Tak jsem tady, nikdo zatím nikde. Ale uvidíme, to se může brzo změnit. Takže já si možná zatím vyměním baterku na kameře. A tady ho máme, Pevíta. Čau. Takže jedeš první. Rychlost přesunu? Je na tobě. Já se přizpůsobím. Ty chceš, tak kolem 100. Jo, klidě. No. Tam se odbočí na Chvalšiny a hned doleva do Kájova, kdyby náhodou. No, tak. Že jsme jenom 2 motorky, to vůbec nevadí. Člověk se rád projede, ať už sám nebo s někým. A jedno věc, je to jedno, jestli 2, 3, 4, 5 motorek. Počasí nám přeje, sice tady sprchlo, ale už je to dobrý a Tadyhle v tom lesíku je kostel a měl by to být nejstarší kostel ve střední Evropě. Jestli se tam chceš zastavit, můžeme. protože tohle už býval vojenský prostor, sem se normálně nesmělo. Aha, jsem nevěděl. No, tak si tam chceš kouknout? Koukneme. Z 12. století. Jo, tady dechá historie na člověka. To jsou ty po Rusákách. Jo. Takže tamhle v těch panelákách bydleli v politickém výcvikovém prostoru ruská armáda.
dobrá, víš? Jo, pěkná. A není tu provoz, ne? Zajímavý. Tak tady máme nějaký přístaviště. Černá v Pošumaví, tady to musí žít. Tobogán pěkně do vody. Nafoukovací hrad pro děcka. Tam vidět, jak jsou ukousaný ty stromy? Tamhle to tu udělal. Tu hráz. Tam je tu hráz? Jo. Ty kráso. Tak všude tu jsou okousaný stromy, jakhle popadají takovýhle stromy jsou tu, jo. Tady, když se budeš dívat, Aha. takhle tohle to tu udělal. Už mu to tu jednou rozbořili a on to udělal znova. Ty vole. Tak to je síla teda. No, tady to zatopil. Tady tak jenom potom. Ha. Tak to je bomba, to vidím poprvé v životě. Tak to je sranda teda, to jsem ještě neviděl bobra. Teda bobra jsem takového neviděl v přírodě, teda teď melu blbosti. Neviděl jsem dílo, co dokáže bobr na vlastní oči. Jo, už tam vidím, tamhle. Jo. To tu všechno zatopil. Ty kráso. Si trošku couvnu, protože tamhle to... Ty kráso, to je kmen jako hovado. Ty kráso, tamhle jak ukazuju tím prstem ten kmen. No to je bomba teda. Hezky. Tak to byl velociped. Dobrý. Jsem nejdřív myslel, že má nějakou koloběžku. A ono to mělo asi nějaký motůrek. Lipnu nad Vltavou. Čau kluci. Taky si jdou užít zatáčky. Fakt pěkná cesta, krásná. A hele, slon. Haha. Co člověk nevidí na těch cestách? Dřevěnýho slona. Ty mě v životě nenapadlo, že dneska uvidím dřevěnýho slona. Jo, krásný výhled. Zapadající slunce, ono je jakékoliv, je 7:30. 7:30 večer. Jezero klidný.
to jsou bomba zatáčky, ty vole, to je super tohleto. Škoda, že to tady trošku brzdí ty auta, si to člověk neužije tak, jak by chtěl ty zatáčky. Aha, pomníček, jo, mě ukázal kamarád, se někdo vysekal a nezvládnul to, no. Jo, to je vždycky smutný tohle. Tady krásně zavonilo to dřevo, co tady bylo při kraji. Plně bombasticky zavonilo. Další super táhla zatáčka. Tak, tady kámoš zbrzdil a věděl proč, ono to tady svádí totiž. Svádí to rozpálit, no to je pravda. Když to tady člověk nezná. Ale nestihnul zatočit. Jsem si nějak rozvášnil. No to je bomba. Kolem řeky jedeme. Fakt krásný výhled. Fakt nádherný. Tohle je spíš takový jakoby, tohle kochací trasa, my to tady prosvíštíme trošku rychlejc. Takže z toho až tolik nemáme, ale fakt moc hezký, moc pěkný. Nakonec jsme si takovou lesní cestičkou, ten poslední konec už byl takový trošku hrblatej, nicméně pořád to ještě šlo zvládnout. Jsme se dostali takhle s kratkou do Rožumberku.